Takže čau lidi, vítám vás u dalšího tutoriálu a dneska si ukážeme Minecraft plugin Lazy Road. Tento plugin slouží na dělání cest na server, když máte dlouhé cesty, tak si normálně dáte lr a něco a udělá vám to cestu až pokam chcete. Takže se nakonec v popisku pod videem a dáte download. Že jsem tenhle plugin neskoušel, takže to vyzkoušíme. No, dáte download, já stavat nebudu, už to stáhli mám. Počkejte, já to nemám na ploše. Kde to máme? Lazy Road, tady. Tak, plugin, toto smažu. Tak, zapnu nebo restartuju server, nebo zapnu. Složka, nevím, jestli na to je. Ale to hned zjistíme. Tak, jo, máme na to složku. Tady máme config. Podíváme se. No. Tady dělat nic nebudeme asi. Ne, nebudeme. Si můžete ještě nastavit podle svýho. Sice nevím, o co go tady, no ale to je jedno. Ukážu vám prostě ve hře základní příkazy, které jdou používat. Takže půl na server. Je to jednoduché plugin, takže bez obav, nemusíte se bát. Tak. Skra. Tak, připojíme se. Kolik to trvá, co mluvám. Tak, teď dáme lomeno lr. Lr. Můžeme dát ještě jedničku. A já poletím trošku dál. Tak, už tam budeme. Tady třeba. Takže napíšu lr. A když dáte lr, normálně lr, tak tady se vám ukáže totok. Co nevím, a tam si tak napíšete třeba velký V a LL. Tak a jdete. A za váma se staví cesta. Vidíte? Tak. Tak dáme LR stop. Tak, nebo LR undo. To se vám odstraní. Tak, teď si ukážeme další. Třeba Big Bridge. No, takže tak. Nebudu ukazovat všecky, no ale pokusím se ukázat taky ty základní. Tak, to se nastaví úplně takhle luxusní velký tunel. Tak, teda tunel. No, jak to jmenuje, ten most takovej, nevím teď kde je, ale v GTA San Andreas je. Takže napíšu LR undo. Ještě tu máme metro, myslím. Jo, je tady LR. IGHT. Ne, metro. Tak, napíšu LR stop. Tak. Vidíte, a když se prokopete dolů, myslím, tak tady máte metro. Já bych řekl, že je to docela luxusní plugin. Tak. Musíte to stavět vy, a ten plugin to postaví za vás. Co tu máme dál? Takže. Třeba zkusíme LR basy C. To nevím, co je opravdu. Aha, to je tak nějaký divnej. Odstraníme. Aha. Omlouvám se. Tak.
Tak co tu máme dál? Tak Diamond Y. No tu je nějaká cesta. Diamantová. A dál tu máme, zkusíme už Grass Tunnel, Simple 3. Tak zkusíme třeba Fence 5. To nejde. Tak to máme jenom. To zkusíme simple. To taky nevím co je. Jo, takže taky takový věžičky. Není něco pod tím? Není. Tak dál tu máme třeba Water 5. A to bylo 4, 5. Jo. Toto je... Je tam voda, prostě a... No, ale já si myslím, že už to bude asi všecko. Za lajky, odběry budu moc rád a... Když to napište do komentářů, co byste chtěli za video a já to po případě natočím, takže zatím čau.